Tak, dobrý večer. Já vás vítám na našem dnešním webináři večerním. Jsme se připojili takhle živelně. Dneska nás čeká, řekla bych, docela atraktivní téma. Je to téma, proč nesledovat, anebo naopak sledovat porno. Vlastně si řekneme spoustu zajímavých informací o tom, jakým způsobem funguje náš mozek, jak můžete používat pornografii užitečně ve vztahu. Já doufám, že to pro vás bude hodně atraktivní téma. Tak jak se jako sex coach zabývám výukou sexuálních dovedností mnoho let, tak doufám, že přispěju maličko i některými praktickými věcmi. Možná pro ty z vás, kdo mě neznáte, já jsem Julie G. Poupětová, protože je nás tady spousta nových společně dneska. Co jsem se dívala do těch e-mailů, registračních adres, tak mojí profesí je sex coaching. Zabývám se zároveň i sexuální edukací, protože když lidi koučujete a nemáte je kam poslat na kurz, aby se něco doučili, tak to vlastně nakonec pak musíte dělat všechno najednou. A já bych chtěla jenom úvodem říct pár takových jako vstupních informací. Strašně chci pozdravit všechny z vás, kdo teďka zažíváte nějaký krušný okamžiky v souvislosti s epidemií nebo outbreakem koronaviru ve vaší zemi, protože se na nás nedívají jenom účastníci z České republiky. Doufáme, že my i tady u nás doma doufáme, že to brzy přejde, ale zatím samozřejmě situace je taková, jaká je, takže vám moc přeju, abyste i vy, i vaše rodiny byly v pořádku a abyste to všichni ve zdraví přežili. Já samozřejmě i pro vaše vztahy a rodiny dělám tenhle ten seminář, protože i vnímám z reakcí lidí, kteří mi píšou, píšou nám do poradny, do SC Academy různé dotazy a teď se teda jako opravdu těch dotazů jo, urodilo docela hodně, tak vnímám, že ta situace v těch domácnostech, kde jsou najednou lidé víc spolu, je trošku jako stisňující. Takže bych chtěla pomoci vašim vztahům, vašim partnerstvím, vašim manželstvím, tímhletím seminářem a doufám, že vám to pomůže přečkat tyhle ty možná trochu náročnější časy v karanténě. Chtěla bych pozdravit účastníky, jak jsem říkala, nejenom z Čech, ale i ze Slovenska. Poměrně početná skupina se připojuje dneska. Máme tady účastníky z Norska, z Británie. Máme účastníky ze Švýcarska, máme teda účastníky i z Itálie a ze Spojených států a z Kanady. Takže proto jsem říkala to, co jsem říkala na začátku. Všichni jsme v tom více či méně, teďka jsme na tom podobně a já vám všem strašně držím palce. Než se do toho společně pustíme, a ráda bych zmínila pár vět, jak to tady vlastně funguje. Je vás tu, jak jsem říkala, hodně nových, takže ať víte, co máte k dispozici. K dispozici máte veřejný chat, na který můžete psát, je to live chat. Já se vás budu v průběhu tohoto webináře ptát na řadu věcí, budu vám tam dávat ankety, na které můžete odpovídat. Je to teda interaktivní, můžete vyjadřovat své názory, typovat odpovědi na moje otázky, takže nespěte, neloupejte u toho brambory, zkuste být aktivní. Samozřejmě, že i pro nás, pro mě a pro Janu, která tady se mnou teď sedí, je to mnohem jaksi větší zábava, když se nějak zapojujete, dělá nám to větší radost. Já ti chceš pozdravit? Chceš... Ne, nechce Jana pozdravit. Jana se stydí. Dobře, Jana se o vás bude starat celý večer na tom chatu a bude vám tam připomínat dotazy, na které se vás budu ptát. Takže ji uvidíte v podobě psané. Samozřejmě, že máte k dispozici i soukromý chat. Ten je teďka teda spuštěný na to, abyste případně do toho soukromého chatu dávali otázky, které já budu číst jako anonymní. Jo, v tom veřejném chatu jste vidět pod jménem, pod kterým jste se sem zaregistrovali. V tom soukromém chatu, pokud to budou slušné dotazy, a budou k tématu zase, budeme to trošku filtrovat, tak na konci se jim budeme věnovat a já samozřejmě to nebudu číst žádná vaše jména, protože to beru jako anonymní otázky a snažíme se udržet vaše soukromí na maximum, i když tenhle formát zase poskytuje docela příjemnou míru soukromí, si myslím. Pokud tedy budou nějaké nevhodné komentáře, tak se postaráme o to, aby nebyly.
a autory případně vyloučíme z diskuze. Takže doufám, že si všichni tady zpříjemníme atmosféru na maximum. Jinak, co se týče záznamu, budete mít možnost se dívat na záznam ještě po dobu následujících 24 hodin po skončení tohoto webináře, takže ten záznam bude k dispozici, on bude k dispozici díl, on budete ho mít vlastně možnost shlédnout do zítřejší půlnoci. Přijde vám odkaz, na který můžete kliknout po ukončení vlastně záznamu tohoto webináře a dostanete se k přehrání té nahrávky, abyste se podívali případně znova, pokud vám něco unikne nebo vám do toho něco vleze. Tak, no, první věc, kterou já bych zase strašně ráda udělala, bude test konektivity, test našeho spojení. Já už se tady budu dívat na váš chat a budu se taky dívat trošičku na to, co tady společně můžeme provádět. Já bych hrozně chtěla teďka zjistit vlastně, jak jste na tom ohledně kladení otázek do toho chatu. To je taková jako věc, která mě zajímá, i protože je vás tady spousta nových, tak mě zajímá, jak moc se jako stydíte, jo, se ptát do toho chatu. Máte tam několik variant. Já vám pustím teďka nebo pošlu anketu s tím, že máte možnost odpovídat vždycky minutu a půl na tu anketku. Jo, jasně, že někteří z vás se asi budou stydět víc, někteří míň, tak ať trošičku víme, jakou atmosféru vlastně tady společně sdílíme, jak jste na tom. Samozřejmě, že ty z vás, které znám, tak vím, že se budete ptát, ať už soukromně nebo veřejně v tom chatu. Ale zajímá mě, jak to vlastně vnímáte. A protože samozřejmě to hlasování je anonymní, tak se můžete vyjádřit a já budu moc ráda, když mi řeknete, jak jste na tom. Já samozřejmě tady spoustu těch věcí odmluvím já, ale budu ráda, když budete vstupovat trochu možná i svými dotazy, které pokud budou k tématu, tak je můžu případně, když to bude třeba, i zařadit do toho povídání tady. I když toho máme hodně, tak se pokusím třeba vsunout otázku, když to bude mít smysl. Ono vlastně ta forma živá, kterou tady spolu vedeme, je u vás maličko se zpožděním, ale i přesto jsme schopni registrovat, pokud by se třeba i něco technicky dělo, nebo to nebylo úplně v pořádku z naší strany, měli jste tmu, nebo jste měli jakýkoliv obtíže při dívání se na ten webinář, tak nám dejte vědět, ať víme, na čem jsme. Takže jo, dobře. Takže když vás něco napadne, zeptáte se, to jsem moc ráda, spoléhám na vás, posuneme se dál. Ta druhá varianta tam, že se neradi exhibujete a budete spíš jen poslouchat dobře, tak poslouchejte, ale i se dívejte trošičku na ty otázky, jo, co vám tady budu posílat, abyste byli v obraze. Tak tohle to by nám teda šlo, takže vidím, že tam nespíte úplně. A teď jako trošku mě i zajímá to, jakým způsobem vlastně chcete použít ten dotazník pro svoje nějaké jako aktivity. A teď tady bojuju s tím, s čím jsem tady bojovala minule. A už to tady mám. Mě vlastně zajímá, která z těch situací, které vám teďka pošlu, ještě jedna, teda anketka, jo, která z těch situací, které jsem vám teďka poslala, se vás vlastně nejvíc týká. Jo? Máme tady řadu témat, kterým se asi tak nějak jako částečně budu v průběhu toho povídání tady dneska věnovat. A některá ta témata mohou pro vás osobně být, řekla bych, hodně důležitá. Takže partnerka sleduje porno a nechce o tom mluvit, nebo partner sleduje porno a nechce o tom mluvit, je varianta první. Jsem single a chci si zpestřit masturbaci u porna, varianta další. Nechápu, proč někdo masturbuje u porna, dobře, tak i tací se samozřejmě najdou. Mezi mými přáteli je spousta lidí, který porno nesnáší, takže to je k tématu. Mám pocit, že jsem na tom závislá, závislý, otázka, jestli nějaká závislost vůbec existuje, ale tak už máme i nějaká vyjádření Světové zdravotní organizace k tomuto tématu. Chceme použít pornohravě v páru. Další téma, kterému se tady dneska budeme věnovat, takže jestli je to vaše téma, tak dejte vědět.
A pokud jste jenom zvědaví, tak je to taky fajn a dozvíte se určitě spoustu zajímavých věcí. Já doufám, že to bude i trošku vtipný, jo, že to nebude jenom vážný jako povídání a rozhodně nečekejte medicínské, odborné, zakyslé řeči dneska. Já myslím, že to bude spíš jako veselé. Takže ještě jednou otázka, která situace se vás osobně nejvíc týká, s čím vlastně se tady, jak vlastně můžu trošičku i přizpůsobit ten výklad tady, aby to bylo pro vás nejužitečnější. Dobře, jste zvědaví, chcete si zpestřit erotiku. Mávala si na mě? Ano. Tady máme jenom jeden dotaz, že tam chybí jedna varianta. Ano. Já koukám na porno, partnerka ne a rád bych se s ní někdy na něco podíval, nevím jak na to. Dobře, takže sdílení porna v páru. Jana je velice dobře slyšet, jak jsme zjistili, takže doufám, že jste ji slyšeli teďka. OK, takže no, já bych to tak jako hodila do té předposlední varianty, jo? chceme použít porno hravě v páru, tak nějak bych to možná udělala, jakože zatím ho nepoužíváte, jo? V tom páru, ale dostaneme se k tomu. Tak, dobře, tak jo. Tak, jak jsem slíbila dneska, teda to bude hlavně o pornu, jestli to vůbec ubližuje vztahům. Mně asi teďka jako napadá taková zase, to je jedna otázka za druhou, jsem vás zasypala smrští otázek, jo. Ale napadá mě otázka, na kterou můžete odpovídat po celou dobu teďka mýho povídání o tom, co se vlastně děje ve světě pornografie aktuálně v souvislosti s koronavirem. A ta otázka je trošku obecnějšího rázu. Jo? Co je vlastně podle vás největší problém při sledování pornografie? Já si to tady přepnu na prezentaci. Takže co je podle vás největší problém při sledování porna? Na tu otázku můžete odpovídat do chatu, podíváme se za chviličku na vaše odpovědi, takže přemýšlejte, není to takový hulahop, rychle anketa, ale trošku se nad tím zamyslete, jo, co je vlastně podle vás, jo, možná i s ohledem na tu vaši aktuální situaci partnerskou, co je největší problém při sledování porna. No a já bych začala tím, co se vlastně dneska vůbec děje. V podstatě jako docela výrazně došlo k nárůstu sledování pornostránek během března v souvislosti teda s vyhlašováním karantén v různých státech, uzavíráním celých oblastí, okresů, oblastí, zemí, jo, distriktů. A je docela zajímavý, že možná ukážu tu prezentaci teďka víc, je v podstatě ty trendy, co jsou teďka sledovaný na porno serverech, jako je třeba Pornhub server, jsou až 12% nárůst sledovanosti pornografie oproti loňskému roku. No, možná si řeknete, jako 12% to není tolik, že jo? A co tady jako Poupětová machruje, že došlo k výraznému nárůstu. Ale ono je hrozně zajímavé se podívat na to, jak to postupovalo v těch nejvíc zasažených zemích. V reakci na outbreak koronaviru a ty epidemie a pandemie následně, v podstatě vlastník Pornhubu, kanadská společnost MindGeek, nabídla uživatelům zdarma přístup k prémiovým funkcím a nabídla to právě těm uživatelům z těch nejvíc postižených zemí, tedy z Itálie, Španělska a z Francie. No, oni to propagovali pod heslem pomůžeme tím, že vám poskytneme společnost na ty týdny, kdy budete sami doma. Jo? A mysleli tu společnost v podobě tedy jaksi sexuální zábavy a třeba i těch žen a mužů, které tam mohou lidé sledovat. No, to dopadlo tak, že v Itálii v podstatě došlo okamžitě skokově k 57% nárůstu sledování pornografie. Ve Francii se zvýšila sledovanost o 39%. A o kolik byste řekli, že se zvýšila sledovanost ve Španělsku? Všechno jsou to vlastně takový, já v té své knize, dneska budu mluvit zase o té své knize, jo, už je vydaná, už k vám putuje, kdo jste si ji objednali, tak přijde do konce týdne. Já v té knižce vlastně zmiňuji, že tyhle ty tři národy, Italové, Francouzi, Španělé,
jsou takovými jako synonymy dobrých milenců, jo, vášnivých milenců. Takže jak to dopadlo v tom Španělsku? No, a tam se zvýšila sledovanost dokonce o celých 61%, jo, takže taky co má člověk dělat doma sám v izolaci v karanténě, že jo, když na něj leze jaro. A následně teda médii proběhla jakási jako reakce, zvedla se mela, že v podstatě pornostránky vyzývají ke zvýšené konzumaci pornografie. A to se teda teďka týká i těch nejenom dospělých, jo? Uvědomme si, že se to týká i jako mládeže, dětí, kteří zůstali teda doma bez školní docházky, školy jsou zavřené. My dneska víme, že část mladých lidí běžně sleduje porno až nebo už od 10 let. Jsem si tady k tomu zase našla nějaký odstavec v té své knize. Je dobrý si uvědomit, že pornografie je dneska v současné době nejrozšířenější a nejlépe dostupný zdroj informací o tom, jak se dělá sex. Funguje tedy jako zdroj vzorců chování pro tu generaci těch mladých, kteří se na to dívají. Žádná jiná forma praktické sexuální edukace v naší společnosti není tak snadno dostupná a dneska ještě teda díky tomu dostupnější. Jen v pornu může bez ohledu na věk člověk získat kromě notné dávky vzrušující stimulace i představu, jak se sex dělá, a to včetně názorného použití příslušných částí těla. Některé studie, například výzkum společnosti Bitdefender, ale tvrdí, že na porno se začínají dívat určité skupiny dětí už od 6 let a návazné práce ukazují, že jeden z 10 návštěvníků pornografických stránek je mladší 10 let. To je to, o čem jsem mluvila. Porno tak bohužel zároveň supluje neexistující oficiální systém výuky praktických sexuálních dovedností. No, víte, jak to je, že jo, prostě je to zábavné, je to vzrušující, budeme mluvit o tom, co to s našimi mozky dělá. No, teď je otázka, kdo se na to vůbec dívá. Já jsem mluvila o nějakých minoritních skupinách, mladistvích a dětí. Možná je dobrý si říct, jak to vlastně je s těma statistikama sledovanosti v různých věkových skupinách i dospělých, protože tady taky jako panuje řada mýtů. Asi si úplně neumíme představit, že se na porno dívají 70-letí, 80-letí lidé. To je možná jeden z takových výrazných mýtů a asi zřejmě si spousta z nás myslí, že se na porno dívají víc muži. Tak existuje výzkum, který prováděli teda spojeně porn servery Pornhub a Vokativ a podle teda těch jejich závěrů, z těch statistik, které jim vypadly z analýzy uživatelů, jim vyšlo, že porno sleduje 90% mužů a zároveň taky každá třetí žena, a to napříč těmi věkovými skupinami, celkový průměr. Ovšem, pozor, ve skupině diváků ve věku 18 až 24 let se teda objevuje o 5% víc dívek, které sledují porno, než chlapců, což je docela zajímavé zjištění. A asi by nás to úplně nenapadlo. Jednak to znamená, že teda pro ty dívky to je jako kdyby normální věc se na to dívat, jo? Možná z jakéhokoliv důvodu, vlastně ten důvod neznáme, jo? Ať už učební nebo zjišťovací, nebo se ty dívky vlastně učí nějaké techniky, jo, možná, moc se to tam teda naučit nedá, já jsem to zkoumala, věřte mi. No a taky je potřeba říct zcela vážně, jo, teďka bez legrace, že to pochopitelně ovlivňuje jejich představy o tom, jak vlastně si představují, že žena přirozeně funguje při sexu, jo, o tom, jak by měly ženy fungovat normálně, jak by měly normálně reagovat. A to je, si myslím, trošku větší průšvih, jo, co se týče žen ve věku 18 až 24 let. No, nejvyhledávanější kategorii u 20-letých diváků, posunu ten slide, je, prosím vás, kategorie stepmother. Stepmother je nevlastní matka. Takže si umíte představit, co to je asi za představu. Nechám fantazii pracovat. Jinak navzdory samozřejmě představám, sledují porno i lidé ve věkové kategorii 65+, 75+. Největší věkový průměr, nebo největší průměrný věk diváků pornografie je v Japonsku, a to je 41 let. A když se vezme takový typický divák nad 60, 65 let,
tak ty většinou vyhledávají heslo masáž. Takže tak jako aspoň trošku ten průřez těch zajímavých informací z toho, jak se lidé chovají, nebo co vyhledávají za různé jako pornostránky. Mám se tomu už věnovat, nebo si to tady mám nechat na potom? Drcneš do mě, jo? Dobře, tak. No, ale tohle to byly teda data z roku 2015, jo, nutno říct. A ona se ta situace teďka docela změnila. Tím, že jsou lidi jako doma, tak ty statistiky provozovatelů strany Pornhub a X-Hamster během posledních let zaznamenaly docela, a to ještě možná k těm jako celkovým trendům, u těch uživatelů pornografie zaznamenaly, že se jako posunuje ta míra sledovanosti takzvaných normálních poren k více jako sledování porna s tvrdšími praktikami a explicitní třeba formou agrese, znázorňující třeba na znásilnění nebo nějaký další jako extrémnější, sadističtější techniky. Jo. Ona je jako vůbec docela dobrý si uvědomit, že zhruba 88% pornografie průřezově, jo, co se vlastně na ty servery sype, jo, těch dat je obrovské množství. Samozřejmě, že to není veškerá pornografie, ale zhruba 88% dostupné pornografie na pornoserverech zobrazuje nějaké formy agrese a násilí. A bohužel je to teda násilí a agrese vůči ženám především. Já si pamatuju, že když jsem do té knihy psala nějaké jako informace o a protože jsem tam i zpracovávala trošičku téma migrace, byť to se sexualitou nesouvisí, tak vlastně souvisí, jo, je to tam jako taková jedna ilustrativní historka. Tak jsem si říkala, že vlastně, když se na tohle dívají lidé, kteří jsou třeba v Africe přes své mobily v pohodě a pak sem připlují do Evropy a chtějí se nějak jako začlenit, tak mají tuhle představu, týhle sexuality, jako představu toho, co se evropským ženám líbí, jo. A to je možná taky jako trošku problém, jo? Co vlastně sledují lidi po světě a co si představují, že se bílým ženám líbí nebo evropským ženám líbí. Jo? Teď ještě samozřejmě, já na to narážím, teď nemyslím jako barvu pleti, ale myslím tím třeba to, že existuje samostatná kategorie české porno, jo? Naše české porno je slavné. A tak to, kdo sledujete porno, tak to víte. Tak, no, Pornhub na to nařčení z toho tlaku na extrémní sledování pornografie reagoval nějakým způsobem teda před pár dny vydal prohlášení a i se zasnažil, že částečně podpořil svým výtěžkem distribuci zdravotnického materiálu, roušek pro zdravotníky a další potřebné a asi v tom budou i pokračovat. Takže to je jenom tak jako na okraj, co se tam dělo. Během posledních dní se ale objevily i další trendy. Objevily se třeba videa s tématikou koronavirus, jo, já nevím, jestli jste jako nikdy neměli žádný fetiš fantazie nebo fantazie s tématikou domácího vězení, tak vám to teda bude připadat trošku divný, tohle to všechno, jo, a hodně úchylný, ale prostě aspoň třeba pro pobavení, určitě se tam objevuje hodně často to téma stepmother, nevlastní matka, asi to teda bude od té kategorie těch uživatelů, z věkové skupiny 20 let, kteří si představují, nevím, v karanténě, že teda něco s nevlastní matkou, asi, nevím, pojďme to nějak interpretovat, tyhle ty závěry, veselé, aspoň vtipně. Je tam určitě, taky hodně se objevuje téma MILF, kdo znáte, nebudu překládat kategorie, kdo sledujete porno, víte, co to znamená. Zatímco některá videa si dávají jen do názvu slovo koronavirus, aby získali teda prokliky, je to čistě prostě jenom kvůli názvu a vlastně tam jako nic s koronou není, tak jiná videa opravdu zobrazují tématiku koronaviru v Pornhubu poměrně explicitně. Já ještě jenom ukážu tohleto video tady, teda tenhle ten slide, který se týká vyhledávání koronavirus videí na Pornhubu. Já jenom jako jestli to vidíte dobře, jo? Je tam zakrouškovaný to téma koronavirus a téma koronavirus jako rozdělený a spojený, ale jako druhý je tam to wife change, to je změna ženy. No, já jsem jako přemýšlela, jestli to znamená trošku jako změnu manželky, že už se ty lidi jako s tou svojí ženou doma jako nudí. A jak? No. Tak, pochopitelně, že se objevují i videa, která zobrazují nějaké použití těch ochranných pomůcek především. Jsou tady
používané různé ty respirátory. Už jste se jako s někým zkoušeli líbat přes roušku? Já jsem to teda párkrát udělala, ale ono jako člověk si uvědomí, že ta rouška přitom teda navlhne a není to úplně praktický, jo. Ale dobře, budíš, jo. Tak, samozřejmě, že jsou i jako o něco hustší videa, kde ty lidi dělají různé věci v těch oblecích zdravotnických, používají zdravotnické i speciální lékařské rukavice, plynové masky, obleky pro práci s nebezpečným materiálem, v tom se nejenom líbají, ale dělají v tom i různé další aktivity, všechno až po nějaký druh penetrace. Tady je to celé začtverečkované vpravo dole, ale vidíte muže v zeleném obleku, který se snaží ženu v růžové paruce něco jí udělat. Tak, nějaký sex asi. Tak ono jako, když se na to podíváte, tak v podstatě člověk, který by se svými preferencemi se ještě nedávno přišel jako totální outsider, tak dneska má možná i žně. Je třeba v běžném MHDčku v tramvaji, když vidí někoho s rukavicema a v roušce, tak třeba to zase spoustu lidí potěší. Už jsem tady i v okolí viděla lidi chodit v různých ochranných pomůckách, nejenom v rouškách, ale i v maskách celoobličejových. On je to super i proti jarní pilové alergii, jo, mimochodem. My máme alergiky v rodině a ti si to pochvalují, všechny ty filtry. Takže zdravím alergiky, tohle je opravdu vaše sezóna, použijte ochranné pomůcky a bude to fajn. No, jako úplné totální kuriozity se teda objevují videa, prostě dvě ženy sedí na hromadě toaletního papíru a začínají rozhovor větami o tom, že jim to asi nikdo neuvěří, že je to právě 10 dní, kdy jim došlo jídlo a museli začít jíst toaletní papír a začít se mít ve dřezu, no, takže pak tam dělají nějaký věci, pojedem. Mohlo by se zdát, že tenhle ten biznis táhnou jenom muži, ten porno biznis, ale v podstatě ženy nezaostávají, ženy se zřejmě doma taky nudí. Německá značka Womanizer ohlásila oproti loňskému roku v prvních dvou měsících tohoto roku 50% nárůst tržeb. Objednávky přicházely hlavně z Itálie, z Hongkongu, Spojených států a Japonska, jo? Takže ženy nezaostávají a možná i muži se jim snaží dělat radost. No, tak takhle jsme na tom teďka, co děláme doma, když se nudíme. No a já se teď vrátím k tomu, na co jsem se vás původně ptala. Je čas si odpovědět na otázku, co je teda největší problém porna. Jana mi tady psala už vaše odpovědi, takže já to tady zkusím nějak číst, jo. Že největší problém porna je, že to není skutečnost, že dává nerealistický pohled na sex, jo. Někdo to prožívá jako formu útěku od partnerského intimního života, super. Když nedostane od partnerky to, co chce asi, nebo nedostane od partnerky, jasně, ok, tak uteče k pornu, blondýna, dobře. Pornoherci hodně přehrávají. A oni taky vydrží a přetrvávají na té scéně dlouho, jo. Ale jakože pornoherci hodně přehrávají a někdy je to až komedie. Ano, to je taky problém porna. Nejvíc mě baví amatérská videa a nemám řadu klientů, kteří teda říkají, že baví spíš ty přirozené videa, ještě možná ze 70. 80. let, kde ještě nějaké ochlupení a přirozené tvary a ne všechno nafouknuté a umělé. Dobře. Proti gustu žádnej disputa, když to v tom pornu je, tak to někdy nemusíte mít doma, že jo? Ono to může někdy jako vytvářet určitý druh saturace tam, kde by to člověk po své ženě ani nechtěl, že? Nebo po svém muži ty rozměry. Další problém porna, sledujeme odděleně vlastně tu pornografii asi teda, protože to manželovi přijde divné dohromady. Prý pak moc pozoruji. To je docela důležitý téma. K tomuhle se teda ještě vrátíme. Za to díky, protože k tomu se vrátíme. Lucko, je možné, že člověk ztratí pohled atraktivity směrem k partnerovi? Možná, že to nešlo úplně dobře, ale že asi ten partner jako je, že je problémem to, že vlastně ztratíte přitažlivost k partnerovi, že vlastně ho začnete vnímat méně přitažlivým, když vidíte ty stimuly v tom pornu, i to je taky problém samozřejmě. Při sledování porna u mě dochází k přenosu do virtuálního světa, ztrácení zájmu o svět reální. Ano, i o tom budeme mluvit. Ano, to je taky problém. Že zároveň
tohle všechno jako vnímáme jako problémy, jo? Ale já vám řeknu, že to vlastně jako, vlastně je to přirozený mechanismus našich mozků. Jo? Dobře, sledování porna zabíjí vztahy, okay, to jsou známé titulky z médií, to vám za chvíli promítnu. Dávám energii cizím lidem, tak teď z hlediska toho, kam promítám svoji pozornost a energii, určitě pravda. Porno dává nerealistický pohled na sex, jasně. Jak které porno samozřejmě, většina porna asi je hodně upravená dneska. Největší problém pro nás je najít nestupidní porno. Taky dobrá glosa. Dobře, tak jo. Poslední a dlouhá poznámka, problém vidím v tom, že porno zejména u mladé generace mužů vytváří závislost, odcizení, nezájem o reální sex, problém s erekcí, ano, narůstá výraznou měrou, nebo byla zaznamenána v posledních letech, a já to i v té knize taky znova zmiňuji, že jsem to teďka doplňovala, během posledních dvou let byl výrazný nárůst v těch statistikách problémů s erekcí u mužů pod 40 let, jo, na to jsou zase výzkumy a to tak jako nebývalo, takže teď to docela jako se objevilo jako jedno z témat a je to spojované nebo dávané do souvislosti s pornografií. Tak. Dobře, takže děkuju moc za vaše reakce. Doufám, že jsem na nic nezapomněla, pokud ano, vrátíme se k tomu. Dobře, já bych možná ještě zmínila trošku jako jiný problém porna, jo. Víte, když se bavíme o pornografii, tak když čtete nějaký články o pornu, tak v těch titulcích vlastně vidíte to, co se tady objevovalo, jo. Je tady velmi negativní konotace spojený s pornografií. Ne úplně teda ve všech článcích, jo, ale objevuje se tam jako že to samozřejmě mužům zhoršuje erekci, o tom jsem teda mluvila. Příliš pornografie ničí vztahy. Vlastně nevím, jestli jsou nějaké léky, které vymažou sex z hlavy. Je to o tom zbavování se toho negativního, no anebo porno vás zničí, jo, takový super jako titulky. A no, já chci jako poukázat na jednu věc, když čtete ty titulky, nebo se baví vědci o sledování porna, tak je to vždycky o tom sledování a o dopadech sledování porna. A mě vlastně, když jsem o tom přemýšlela kvůli tomuhle semináři, jak mě napadlo, že to je vlastně obrovský pokrytectví. Jo? Že všude se bavíme o sledování porna. A to pokrytectví panuje hlavně kolem jednoho tématu a tím je masturbace. Ono, protože jako, co znamená sledovat? Jo? Co to vlastně znamená sledovat? Dobře, to je přece činnost, kdy se jako někdo sedne a dívá se na něco, jo? Jako když se třeba díváte na seriál Růžová zahrada nebo na Hru o trůny, jo? Hry o trůny se to jmenuje, pardon, já nevím, Teorie velkého třesku, jo? Sednete si a sledujete, jo? To je sledování. No? Samozřejmě, že nám to přináší určitý emoce, samozřejmě, že ty emoce sdílíme s těmi hrdiny, protože jinak by se na to nikdo nekoukal, kdyby tam nebyly emoce, že dneska. Prožíváte to s nima, empaticky prostě se vžíváte do těch jejich postav, čerpáte z toho. Na to jsou ty naše mozky nastavené, že jo? My máme zrcadlové neurony, které nám tohle umožňují v mozku, že jsme schopni vlastně vnímat velice dobře, empaticky vnímat ty emoce na druhé straně. Já jsem si dokonce tady založila zase v knížce Povídání o těch zrcadlových neuronech, tak krátce přečtu, jo, citace. Člověk je empatická bytost, která disponuje zrcadlovými neurony. Se ochytříme, co jsou zrcadlové neurony. Ty hrají zásadní roli při učení se pomocí napodobování. A to je velká část učení, je pomocí napodobování. Je to velmi přirozené pro nás, pro člověka. A také nám umožňují empaticky sdílet emoce dalších lidí, když si představujeme, jaké by to bylo být právě teď v jejich kůži. Když někdo v naší blízkosti provádí nějakou aktivitu, které je náš mozek schopný predikovat, jaké smyslové věmy to tomu druhému přinese, začneme se cítit podobně jako ten druhý. Jinými slovy, začneme zrcadlit jeho emoční stav i smyslové věmy. Můžeme říci, že díky zrcadlovým neuronům je pro nás tak emoční prožitek toho druhého doslova nakažlivý, pokud nejste úplně psychopati. Jo, teda. A z tohoto pohledu je více než přirozené považovat za součást naší empatické výbavy i sdílení erotického vzrušení, kterým se tak rádi nakazíme z porna. krátká citace, konec. Já si jako myslím, že když se vrátíme k tomu sledování porna, tak my si sledování porna a čehokoliv dalšího, tak jak vnímáme slovo sledování, je obrovský rozdíl. No. A to ten, že pokud sledujeme pornografii,
tak většina z nás u toho masturbuje. Jo? Já, jako, nebo já nevím, ukažte mi lidi, kteří si při sledování pornografie nedělají fyzicky dobře. Jo? Tak třeba, nevím, střihač, který to střihá, jo, tak musí střihat a zrovna teda nemůže u toho masturbovat. Režisér, který se dívá na to, co ten střihač střihá, teda, jo, nebo ten to režíroval, tak kouká, co tam je v té střižně. A pak ještě možná nějaký pokusný objekty, který si vemou vědci na to, aby zkoumali ve svých pokusech, co se děje, když někdo sleduje porno. A tam teda ty lidi taky nemasturbujou, jo. Ale jako celý tohle to vlastně, jo, je trošku jako mimo realitu, jo, protože opravdu já nevím, jo, většina z nás, já se klidně přiznám, když se díváme na porno, tak si k němu nesedneme a nekoukáme na něj. Jo, nebo klidně napište, jestli jste jako výjimka, jo, klidně do soukromého chatu. Já budu ráda, byla překvapena. Ale sedáte si k tomu jako k nějaké kinematografii. Tenhle ten žánr je specifický tím, že to nejenom sledujeme vizuálně a emotivně prožíváme, ale ještě vlastně v podstatě tou masturbací děláme řadu dalších věcí v mozku, v těle a ono to nějak jako vlastně, ono to vlastně má na to sledování porna mnohem větší vliv, než to sledování samo o sobě. Myslím, ta masturbace, to provádění toho dělání si dobře. Takže zhruba 99% lidí, 99,9% lidí masturbuje u sledování porna. Je to normální dívat se na porno a masturbovat u toho. Zároveň se dá očekávat, že zhruba 99,9% lidí nemasturbuje u jiných věcí, které sleduje v televizi nebo ve videu nebo v nějakých jako dalších mobilech a tabletech a zařízeních, kde můžete sledovat nějaká videa. Nebo já nevím, masturbujete někdo u třeba her o trůny? Jako Daenerys je sexy, jo, ale a Khal Drogo, dobře. No, ale taky bych si k tomu asi nesedala, jako že bych si to zrovna dělala. Jo? Tak asi budete souhlasit se mnou, doufám. No a to teda porno odlišuje samozřejmě od čehokoliv dalšího. No a my se vlastně musíme podívat na to, co má teda přesledování porna na naše mozky úplně největší vliv. A to je právě to spojení těch velmi silných vizuálních podnětů s tou fyzicky nějak jako zesílenou stimulací toho našeho sexuálního, neuronálního systému. No. Ono při celém tom opakování, jo, masturbuju a koukám se, vlastně dochází ke změně našich mozků. A jak k tomu dochází? No, v podstatě za to může jev, kterému říkáme neuroplasticita, možná řada z vás zná. Já si, ještě já jsem studovala na biologii, na přírodovědě, na Univerzitě Karlově v době, kdy se jako říkalo, že vlastně ten mozek jako se mění a vyvíjí a přibývají neurony a nervová spojení a nervové buňky přibývají nové jenom v období dospívání, pak se vlastně ten vývoj určitým způsobem zastaví a nové nervové buňky nepřibývají a už jenom ubývají. Jo, taky se tvrdilo, že vajíčka se ženě nová nevytváří, že žena se rodí se stejnou sadou vajíček a to je taky blbost. Jo? Takže obojí tohleto, když už můžu tady říct, dementovat dvě blbosti, tak prosím vás zapomeňte na to, že je finální počet jak nervových buněk, tak těch vajíček. Jo? Poslední roky přinesly spoustu dalších objevů v této oblasti, takže dneska už víme, že mozek je fakt hodně tvárný a že má obrovskou schopnost se přestavovat a přebudovávat svoji neuronální síť a strukturu. Těm změnám dochází na základě nějaký stimulace, dochází k nějakým změnám, nejprve na úrovni povzbuzování růstu těch nových nervových spojení, takže strukturální změny a pak i funkční změny. No, a obecně ty nejlepší podmínky pro přestavbu, a teď se dostáváme k některým z těch vašich témat, co jsem tady četla, obecně nejlepší podmínky pro přestavbu naší neuronální sítě jsou, nebo neuronální struktury mozku dokonce, jo, jsou ve chvíli, kdy se ponoříte do stavu, kterýmu říkáme flow. Možná jste to slyšeli někdo, už jste to možná ode mě slyšeli na semináři, kdo jste byli na mých kurzech. Mihály Csikszentmihalyi s tím přišel, jeden z autorů nebo jeden ze zakladatelů oboru pozitivní psychologie s Martinem Seligmanem, protože to, co vlastně učím na svých kurzech, vychází z pozitivní psychologie.
tak trošičku maličko se tím zabývám i v té své knize, kde popisuji některé metody. No a ten stav flow. Flow je vlastně moment, kdy se jaksi, kdy zaměříme pozornost určitým uvolněným způsobem. Je to stav, ve kterém jsme vlastně pohlcený tím, co právě děláme, co na nás působí a přestáváme vnímat okolí. Jo, vím, že to tam někdo z vás zmiňoval. Teď si představte někoho ráno ve 3, kdo masturbuje a dívá se na porno a je pohlcený do té situace, no, tak to je jako totální flow, jo? A vlastně je to úplně nejlepší příležitost pro přestavbu mozku. Pro během tohodle stavu vlastně dochází k silné stimulaci podpory růstu nových neuronálních spojení. Jo? Určitý části jakoby toho nervového systému. A zároveň je to spojený se silnou odměnou v mozku. No? Ten odměnový mechanismus je vlastně princip toho, jak dneska vnímáme sexualitu. My dneska na základě vědeckých prací, bohužel se to k nám ještě tady úplně nedostalo, ale já se to snažím prosazovat, kde to jde a informovat o tom lidi. My dneska nevnímáme sexualitu jako pudovou záležitost, ale vnímáme ji víc jako záležitost motivační, spojenou hodně s odměnovými mechanismy v mozku. Při té odměně se... A to není jenom orgasmus, jo, při kterém se to uvolní. To se uvolňuje i během celé doby vzrušení předtím. Jo? Čili všechny ty věci, o kterých budu mluvit, přichází i v době té stimulace, kdy je nám to příjemný, kdy narůstá vzrušení a snižuje se, zase se narůstá, zase se snižuje. Takže to není jenom reakce na ten orgasmus. Ta odměna, která se v podobě neurohormonálního koktejlu vylije v mozku, tenhle koktejl obsahuje dopamin. Řada z vás o tom slyšela, ale taky obsahuje molekulu delta fosb, což je právě ta molekula, díky který si náš mozek pamatuje, jak moc nám chutná konzumace té pornografie. On dokáže mezi tím podnětem, tím stimulem, tím patřičným, konkrétním, specifickým stimulem a tím pocitem toho, ach, ježiš, tohle je fakt dobrý, udělat spojnici, jo? A pak si ten mozek samozřejmě říká, tohle je dobrý, to bychom si měli zopakovat. Jo? Že to je ten motivační mechanismus, vlastně, který funguje na bázi odměny v mozku, vylití toho koktejlu, těch příjemných nebo příjemné pocity nebo s příjemnými pocity souvisejících reakcí. No to není úplně tak, že ten dopamin a ten delta fosb dělá příjemné pocity, ale jsou důležitou součástí téhle kaskády, která potom vede k těm příjemným pocitům. No. A my si teda musíme říct, že molekula delta fosb hraje obrovskou roli při učení. V podstatě co je učení? Učení je to, že vystoupíme mimo komfortní zónu, děláme něco nově, nějak jinak, přijímáme nějaký nový podněty a teď je ten mozek stimulovaný k tomu, aby ano, se vytvářely nový neuronální spojení. Takže nejprve dochází k chemickým změnám v mozku, chemické změny, nějaký koktejly podporují, stimulují ten růst. Další krok učení je, že dochází ke strukturálním změnám. Odumírají nepoužívaná nervová spojení a nová vznikají a prorůstají. Pacičky těch neuronů se spojují s jinýma neuronama, se kterými by původně tu párty vůbec neměly, jo? A nebyl by s nimi ve spojení. No a pak dochází ke změnám funkčním. Jo? Čili chemický, strukturální, funkční změny. To je učení. Takhle probíhá učení v našem mozku. No. A taky je ta molekula delta fosb spojená se závislostmi a kompulzivním chováním u mladistvých. Zase vracím trošičku k tomu sledování pornografie mladistvými, zejména u adolescentů. Samozřejmě pokud je vytvářeno víc v mozku, tak vytváří stavy, které jsou jaksi charakteristické tím, že víc a víc chceme ten podnět, se kterým je to uvolňování té molekuly spojený. A tím samozřejmě může být právě to porno. No, takže kratičká rekapitulace. Vstupujeme při sledování porna do stavu flow. Náš mozek chemicky se začne chovat, takže začne stimulovat produkci a růst nových neuronálních spojení, posilování toho, co vlastně souvisí se sledováním porna. Odumírání těch spojů, které souvisí původně možná s milováním v páru, když to tak jako konkretizuju trošku, jo, no to úplně tak není, ale tak prostě myslím si, že je dobrý si to zjednodušit trochu,
jo? Neurobiologie je docela složitá. Takže stav flow, chemické změny, pocity vzrušení jako takové i orgasmus vytváří teda odměnu v mozku. Díky té delta fosbe molekule dochází samozřejmě i k obrovskému takovému tomu zafixování té pornografie určitou měrou a ke chuti vracet se k tomu, opakovat to. No a tohle všechno samozřejmě vytváří silný efekt učení se. Učíme se prostě, že takhle vlastně děláme sex a vzniká tím vlastně nový stereotyp. No a já jenom chci říct, že to, co se s našima mozkama děje, není jako úplně patologie. My máme tendenci i ty novinové články, co jsem vám tady ukazovala, a řada možná i vašich jako komentářů tady byla o tom, že je to vlastně negativní, že to je patologie, že to je něco špatného. Já chci říct, že vlastně to není úplně jako porucha nebo defekt, jo? Že to je vlastně mnohem víc, je to součást naší výbavy pro přežití, kterou máme od přírody. A vlastně ten fakt, že se dokážeme v sexu učit spoustu věcí, já jenom chci, abyste si to uvědomili, jo? Že to vlastně jako je jako super schopnost našeho mozku, jo? Že se umíme učit spoustu věcí, dokážeme, že ta sexualita vlastně není daná nějakým neměným zkostnatělým pudem, ale že zahrnuje spoustu možností, jak se díky motivačnímu systému učit a přizpůsobovat tomu okolí, jo? Podmínkám okolí, situacím, jo, tomu všemu, tak tohle to nám samozřejmě jako druhu dává mnohem lepší šance na přežití. Je potřeba si to uvědomit. Kdyby naše rozmnožování možná záleželo jenom na nějakém neměném a těžce zakonzervovaném sexuálním pudu, tak to možná vypadá celý úplně jinak. Jo, je potřeba o tom začít trochu uvažovat jinak, že je tam ta složka nějaká geneticky podměněná, ale i ta velmi proměnlivá složka toho, co se učíme v rámci sexuality. Jo, řady dovedností, řady schopností. No a já tady mám takovou větu, jsem si poznamenala. Že to je vlastně reakce systému, celý to učení se je reakce systému, která nám umožňuje teda jako za jiných okolností přežít jako druhu. Ale že teda u toho porna to tak nevypadá, že to spíš tak, že teď to spíš vypadá tak, že teď díky sledování porna naopak možná časem vyhneme, jo. Tak to jsem si tady napsala, tomu jsem se tady trošku pousmála. No jedna z častých rad, jak s tím pracovat a teď co radí, jo, různí odborníci, zbavte se toho, přestaňte koukat na porno, 60 dnů, nesledujte porno. A samozřejmě, že někteří k tomu přidávají i zákaz masturbace, což je teda podle mě trochu jako šílený a blbost, protože masturbaci považuji za naprosto přirozenou formu sexu. Jo. Ale ano, pokud to budete dělat neustále dokola jenom na jedno brdo a nebudete mít žádný další podněty, tak samozřejmě z toho vznikne stereotyp, ze kterého potom je velmi obtížné vyjít. Takže vlastně teď je otázka, jak můžete použít tenhle ten mechanismus, který je nám daný od přírody, tu schopnost učit se některé věci v sexu, jak ho můžeme použít mnohem užitečnějším způsobem. Jak to můžeme celý použít tak, aby nám to v těch vztazích k něčemu bylo. Takže následující otázky jsou, co při sledování porna můžeme změnit, co nového se můžeme naučit, co můžeme dělat jinak, když žijeme single a co můžeme změnit, když jsme v páru. Já doufám, že to trochu odpoví na ty vaše tady přání, co jste možná, nebo na, i na ty oblasti, který jste mi vyznačili na začátku, že se vás týkají přímo, proč vlastně sledujete tenhle pořad, že vám to trošičku pomůže se inspirovat a já doufám, že vás trošku vyzvu v následujících 14 dnech zkusit něco nového. Jo. Tak, my samozřejmě můžeme použít ten stav flow, uvědomit si, že jsme ve stavu flow, toho vzrušení, toho pohlcení tím vzrušením a vstřebávání nějakých podnětů. Takže můžeme zapřáhnout ten odměňovací systém při jiných aktivitách, než jenom sledování porna. Nebo můžeme ten odměňovací systém zapřáhnout jinak, než to při tom sledování porna děláme. Jo? To jsou všechno proměny, se kterými můžeme trošku hýbat a trochu s nimi pracovat. No a já mám teďka zase, abyste mi úplně neusnuli, jo, hodně vědy, hodně zajímavých věcí, jo,
A tak já bych chtěla, abyste mi trošku tady odpověděli teďka na takový krátkej kvíz. Kvíz je, prosím vás, úplně stupidní, jo, jednoduchá otázka po složité vědecké přednášce. Čemu u nás na našich seminářích říkáme medvědí tlapka? Jo, moje jednoduchá otázka. Čemu u nás na našich seminářích říkáme medvědí tlapka? Tak zkuste si tipnout, minuta a půl běží. Buď to je to druh vánočního cukroví u nás na našich seminářích, nebo je to typ polipku na ruku, nebo je to úplně pitomý způsob doteku, a nebo jsou to drápance na zádech po skvělém sexu. Takže Jana se tady chechtá, to jsem ráda. Doufám, že jsem vás trošku pobavila doma. A teď prosím vás zkuste neopisovat, jo. Varianta C může být úplně špatně, jo. Dobře. Drápance na zádech nám trošku narostly po téhle výzvě, dobře. Typ polipku na ruku. Tak vánoční cukroví úplně nevede, ale to nevadí, tak já se aspoň napiju. Takže co je medvědí tlapka? Já vám to za chvíli ukážu názorně. Tady vytáhnu to cukroví a budete koukat a budete se divit, jo? Dobře. Tak, ještě nějaký názory. Hele, drápance na zádech. Jo, nám rostou. Rostou nám drápance. Kolik vás hlasuje vlastně? Kolik se nás teďka dívá? 66. Tak zkuste tam ťuknout ještě někdo. Máte pár posledních vteřin. Jo, dobře, takže jednoznačně zvítězila varianta za třetí, úplně pitomý způsob doteku, tak máte pravdu, jo. To se nás medvědí tlapka, je tohleto, jo, úplně stupidní způsob doteku. A to je takový trošku možná přehnaný způsob do toho, jak se muži rádi dotýkají žen, když přemýšlejí úplně o něčem jiným. Někteří teda se takhle dotýkají žen vždycky. Což je trochu problém, protože ta žena z toho nevnímá žádnou jako pozornost, žádnou lásku, žádnou něhu. A když to předvedu, tak i vidíte kvalitativně, že ty doteky se prostě liší. Když je to takhle jako... já vždycky říkám, psa byste hladili lépe. Takže pozor na medvědí tlapku. Nebo jestli máte nějaký jiný zvíře. Jo? Máme ty fretky, tak u nás je to fretka. To je jedno, to si převeďte na své zvíře. Tak jo, tak já jsem říkala v upoutávce na tenhle webinář, že se podíváme na praxi. Pojďme si zkusit vzít teda takovou trošku komplikovanější modelovou situaci, jo? Která vypadá asi nějak takhle. Vítám vteřinku. Vlastně já to zkusím přečíst tak, jak to vypadá na některých sezeních, jo? Když řeším některé věci s klienty, já to takovej trošku, je to trošku smíchaněná dotazů, který chodí a toho, co řešíme s klientama dohromady. Ale v podstatě to docela dobře ukazuje na některé momenty, které ty lidi mezi sebou řeší. Jo. Takže naše modelová situace vypadá následovně. Žena si přeje víc hlazení, víc doteku, víc něhy. Chtěla by od svého chlapa, aby se naučil se jí dotýkat hezky, příjemně, tak jak to prostě dělá dobře. Že? Aby nepoužíval to, čemu já právě na těch kurzech říkám ta medvědí tlapka. Jo, takže ona chce, aby změnil nějaký doteky. V podstatě ta medvědí tlapka jsou doteky, které nevypovídají nic o náklonnosti, o lásce, o citech, je to takový tupý. Jo? A doteky, které jí po chvíli držou na kůži, to taky se spousta mužů neuvědomuje, že když udělá docela výrazným tlakem jako rychlej dotek, tak ono to tu ženu pak bolí, dřejí to. Jo? A muži mají trošku jinou vnímavost, dost jinou vnímavost kůže než ženy. A ten pocit, který z toho máme, z těch doteků, je jiný, odlišný. Jo? Naše mozky, ženský mozek a mužský mozek nevnímají stejně to, co cítíme na kůži. Takže třikrát a po čtvrtý už ta žena je naštvaná, muž neví proč. Takže pozor na to. Medvědí tlapka never, jo? Ever. A teď, vždycky, když to ta žena otevře před tím partnerem, tak ten její partner to bere jako výčitky, tak je záleží na formě, jak se o tom povídají. Navíc si nemyslí, že by měl na svém dotéku něco měnit. Podle toho, co mu od malička tvrdili a co ví, se mužská sexuální výkonnost mění podle tuhosti erekce a samozřejmě schopnosti vydržet a mít pořádný výstřik. Tak podle čeho jiného by se ta výkonnost měřila? Nejhorší, že vlastně to jsou i jako kritéria hodnocení v medicíně, jo? Mužské sexuální výkonnosti. No,
muž samozřejmě neví, co dělá špatně a vlastně ani nepovažuje dotek za tak důležitý, protože se prostě dívá na porno od puberty, tak to ten jeho názor pochopitelně jenom utvrzuje. Doteky a hlazení a dlouhá předehra fakt nejsou součástí toho porna, na který on se teda dívá. Jo, jasně, jakože existuje kategorie Full HD porna, jo, ale ta existuje relativně jako neúplně tak dlouho. Možná mi budete oponovat, tak mi třeba napište, jak dlouho máte pocit, že existuje kategorie Full HD porna, jo. Jestli jste někdo znalci, dobře, nechám se poučit. Já myslím, že to je jako takových posledních možná 10 let, 7 let. Možná méně, já nevím. Jana neví. Na Janu se dívat nebudu. No a takže vlastně jako mu přijde zbyt... Dali otázku, co to je za porno, jestli můžeš. Jo, Full HD porno, dobře, Full HD porno jsou takový jako pomalejší, delší videa, třeba hodinový, kde je vlastně ukázaný i nějaký příběh, je tam vlastně ukázaná i nějaká delší předehra, je to takový měkký barvy, hezký lidi, pomalejší doteky, je tam víc tý affectionate sexuality, jako víc tý, a teď to někdo přeložte, dotekový, citlivý, něžný, jo, je to takový, jako je to samozřejmě porno, je tam prostě ten sex, ale možná taková inspirace pro vás, jo, jestli jako se na něco zaměřit, tak si zkuste vyhledat jako kategorii tuto, Full HD porno a podívat se na něco z toho, jestli to trošku nevyhovuje možná i víc tomu ženskému pohledu na sexualitu. Tak, no, takže se vrátíme k tomu našemu chlapíkovi v té modelové situaci. Navíc, protože on vlastně i jeho partnerka, jo, tak jako my všichni věříme, že sex funguje jako put, tak taky zároveň ten chlapík moc nevěří, že by se mohl něco v sexu naučit. Má pocit, že takovej jsem a jestli mě takovýho nebere, tak prostě jo, nevím co. Spíš si myslí, že to je přirozený, jo, že to, co prožíváme a děláme v sexu, je teda přirozený a že není co na tom měnit. Jo, že všichni ostatní jsou spokojení tak, jak jsou, tak proč by on se měl měnit, jo. No, ani jeden z nich samozřejmě neumí řešit konflikt, nepoužívají techniku efektivní zpětné vazby, opakování z minula, ani žádné jiné komunikační dovednosti, aby se při řešení konfliktu nějak rozumně dohodli, takže ten konflikt tam narůstá mezi nimi. No, a když dojde na řešení konfliktu, když se mu jeho žena pokusí naznačit, že potřebuje delší předehru, aby se jí dotýkal, tak raději zdrhne k pornu. Jo? Taky jsme to tady měli v těch vašich záležitostech. No, nebo v těch vašich komentářích. K tomu, co je největší problém pornografie. No, já si tady vždycky jako říkám, dobře, tak to je problém té monogamie, že jo? Já vám vůbec samozřejmě nevnucuju nějaký jiný uspořádání monogamie, pokud je dobře zvolená a je dobře žitá a upřímně, tak je to samozřejmě fajn. Na druhou stranu, pokud jsme tam uzavřený s partnerem, který vlastně utíká od partnerské sexuality někam jinam, tak nemáme příliš mnoho možností. O to je to jako víc stresující, samozřejmě ta situace, jo? I to je jeden z důvodů, proč ta monogamie v řadě vztahů vlastně je, proč vlastně řada vztahů je otevřená, že jo, a jeden o tom neví. No tak, dobře, zpátky k tématu. Ono, když ten muž v té naší modelové situaci uteče k té pornografii, tak samozřejmě žádný konflikt nehrozí, že jo. U toho porna se cítí velmi bezpečně, nikdo mu do toho nekrafe, je u toho sám, nemusí řešit žádný konflikt, ani se měnit, ani se bát, že by ho někdo odsoudil nebo kritizoval, že jo, to tam nehrozí, nebo že by někdo kritizoval to, na co se dívá, jo, ty jeho preference, to, co vlastně si se rozhodne prozkoumat, jo. No je tam prostě svobodný, navíc nehrozí, že by ty holky v tom pornu neměly chuť, ty jsou jako vždycky nažhavený, že jo, tam je jich spousta a jsou nažhavený, to je samozřejmě obrovský rozdíl a nepoměr oproti tomu, co je doma, jo, tam je nějaká jedna vstekla. Zatímco tam je jich spousta nažhavených. Jo? To je jako blbý. No. Ano, a navíc si ještě na tom porno serveru může říct o to, co chce a nehrozí, že by aspoň některá z těch holek, co tam jsou, nechtěla dělat to, co ten člověk jako chce vidět. Vždycky si vyberete to, na co máte chuť. Jo? Minimálně aspoň nějaká část té pornografie je zaměřená na to, co si ten divák vybírá, takže tam je opravdu obrovské množství svobody. No. Možná se vrátím k tomu, co jsem říkala trochu minule, kdo jste neviděli, podívejte se na náš předchozí webinář, bude u nás na stránkách programu Sex Café ročního, přístupný určitě, anebo ho najdete na YouTube. Nějakou dobu tam bude ještě, pokud to téma bude aktuální, ale
já chci říct, že možná na začátku té situace, tady, kterou tady popisuju, vlastně není jako problém to porno jako takový. Na začátku je tam ten konflikt, že jo, který vlastně ty dva neumějí řešit, neumějí se o tom popovídat, neumějí vlastně se postavit čelem k situaci, že je potřeba v tom sexu něco změnit, že je potřeba změnit něco kolem sexu navíc ještě, co pro řadu mužů nevede vůbec k sexu, jo. Prostě hlazení, že jo, se sexem nějak jako úplně nesouvisí, že jo. Jana se tady směje, dobře, no. No a dobře, co se stane, když ten muž pár měsíců masturbuje? Tak, vzpomeňte si na to, co se děje teda s naším mozkem. Je tam flow, je tam motivační systém, je tam nějaký učení, takže vznikne nějaký stereotyp. Já tomuhle stereotypu říkám masturbační bublina, jo. A do té bubliny už vlastně toho druhého vůbec jako nepustí. Takže vlastně se ten mozek naučí, že ten člověk prožívá svoji sexualitu izolovaně, že ji prožívá velmi svobodně, že nemusí s nikým vůbec nic řešit, protože vlastně to porné svět, nebo to sledování porna, masturbování přitom byla přesná, je jediný svět, kde je člověk přijímaný takovej, jaký je, kde může být opravdu svobodný. A jako můžete mi věřit, že když poznáte, jaký to je v sexu být svobodný, a spousta z vás to třeba při tom pornu jako zažívá, tak se vám nechce se toho vzdát. Nechcete jít zpátky a řešit nějaký konflikt, když je řešit neumíte, když nevěříte na to, že by se něco mohlo změnit, když navíc někdo chce, abyste se vyměnili. A v tom pornosvětě nemusíte. Jo? Tohle to je prostě strašně, jako bych řekla, záludný věci, o kterých se moc nemluví a myslím si, že by se o nich mělo mluvit, protože to porno není ten základní ďábel, který se v tom skrývá. Já si myslím, že největší problém je, že se prostě neučíme řešit konflikty na základních školách. Dobře, udělám na řešení konfliktu nějaký webinář, slibuju, jo? Tak. Jako, co je vlastně destruktivní na celém tom modelu, že ten člověk utíká k pornu, nehodlá o tom mluvit. No, nejvíc destruktivní je podle mě vlastně to, že svůj způsob vzrušování, přesledování porna ten člověk nechce sdílet s tím druhým. A pouštět vlastně do té bubliny, do té porno bubliny jako dalšího je strašně obtížný. Takže vlastně potom, když jako chcete začít s tím druhým sdílet tu bublinu, a zase byl tam na to dotaz od vás, jo, je to strašně těžký. Naučíme se dívat na porno, naučíme se u toho masturbovat, a teď u toho má být ten druhý. Ježišmarja. Všechno se zasekne, totální stres. Absolutně, vy mi to nejste schopni se vůbec zrušit. Super, dobře, udělali jste moc velký krok. Jo? Proto tady v té knize popisuju systém 3 evolučních kroků, jo? A řeknu vám, jaký je první evoluční krok v takovéhle situaci. A vy si pak tu knížku vezmete a dostudujete si, jak byste mohli dělat další dva kroky. A podle čeho se přitom orientovat. Protože vy potřebujete udělat takový krok, aby vlastně se ten jako už naučený, přeučený mozek toho druhého nevyděsil. Jo? To znamená, že ten první krok, který děláme s klientama, my děláme takové cvičení, který na tohle funguje. A docela často to cvičení otevře spoustu témat, který s tím souvisí. Je to vlastně cvičení, který má otevřít primárně komunikaci ohledně tohohle tématu. Tak to cvičení je o tom, že každý z těch partnerů si vybere nějakou 4-minutovou ukázku. Jo, 4-minutová ukázka znamená, že si teda vyberu nějaký, třeba i kousek jenom, i dlouhýho porna. Kousek dlouhýho porna klidně vyberu 4 minuty. Asi 4 minuty je návod, jo. Se mi myslí, že to není ani moc dlouhý, ani moc krátký. Nemusí to být úplně porno. Některé ženy velmi protestují, když zadávám tohle cvičení do páru, že teda jako fakt porno ne. Tak dobře, máme ženská porna, ještě vám ukážu za chvíli video o ženských pornech. Máme i ale erotickou literaturu. Některé ženy rády sdílejí s partnerem třeba 4-minutovou ukázku čtení erotické literatury. Tak dobře, tak si vemte jo, erotickou literaturu. Nebo si vemte kousek z nějakého filmu třeba, já nevím, nějakého filmu s erotickým nádechem. Jo, to fakt nemusí být porno. Takže něco, co vás erotizuje, co vás zrušuje, co vám připadá jako podnět vlastně velmi sexy. A to přinesete do toho cvičení, který společně děláte. No, možná už vůbec jenom to vymyslet bude trapno cvičení pro vás oba. Ono je vůbec dobrý, když to děláte formou trapno cvičení. Tak trapno cvičení je taková základní tréninková jednotka. Cílem není sex, cílem je se v sexu učit. Učit se pro lepší sex, jo.
A zase kompletní návod, jak dělat trapno cvičení krok po kroku, jaký jsou pravidla, jaký je čas, jaký jsou podmínky, co všechno vlastně můžete, i třeba inspirace, jaký můžete dělat trapno cvičení, najdete v mojí knižce. Ale já chci říct, že tam je důležitý teďka fakt zjednodušeně si říct, že cílem trapno cvičení není mít skvělý, perfektní, úplně dokonalý, mnohem lepší sex se spoustou nových věcí, to ne. Cílem trapno cvičení je vlastně nemít žádný očekávání primárně. A co nejdřív se cítit trapně. To je jediný cíl, který tam máte vlastně. Jo? Takže když se budete cítit trapně, tak to děláte dobře. A zbytek je experimentování a zkoumání a objevování. Jo? Takže dělat tohle cvičení formou trapno cvičení dává smysl. Jo? Protože se u něj budete cítit trapně. Bude to hrozně trapný. Já vám to jako slibuju, jako člověk, který to absolvoval mnohokrát. Je to fakt trapný. A když to chvíli neděláte, tak se ten pocit trapnosti zase vrátí. Takže doporučuji praktikovat pravidelně a nebo třeba pokračovat, jo, s těmi dalšími kroky. Takže první krok je, přinesu tohleto a posadíme se vedle sebe. A teď to, co po vás vlastně bych chtěla, kdybychom s tím pracovali ve dvojici, společně je, že se opravdu jenom díváte, že tam je to opravdový sledování, jo, to sledování, o kterém jsem mluvila. Takže se jenom díváte, nebo jenom pozorně posloucháte ty 4 minuty, když vám teda partnerka čte třeba knížku, nebo partner vám naopak čte erotickou povídku, jo, to nemusí být jenom ženy, kterým se nelíbí porno, může to být úplně opačně v těch párech, jo, prostě podle toho, jak to tam máte, si to rozhoďte. No a teď jeden teda, řekněme, že to je video, jeden pustí tu 4-minutovou ukázku a teď se na to díváte. A teď je strašně důležitý, abyste vůbec jako nereagovali. Jo, většina lidí má tendenci to nějak schazovat, kritizovat, zesměšňovat. Ježiš, to má prsa. Jo, a tohle se ti fakt líbí? No ty vole, a co to tam s ní dělá? Ne, žádný komentář, vůbec nic. Jenom se prostě díváte, jenom to do sebe necháte padat. A jestli můžu doporučit, tak vlastně ani to nevztahujte k sobě. Jo, to je taky další věc, kterou děláme často, že to vztahujeme k sobě. Tak na tohle on se dívá a teď co já vlastně jako s ním budu v té posteli dělat, když já jsem úplně něco jiného, než na co on se dívá, jo? Nebo když já chci něco úplně jiného, než co on jako sleduje, Teď mluvím o něm jako o muži, jako o mém protějšku, aby si tam doplňte ženu, jo? Pokud sledujete jako muži. No a teď, když to dosledujete, tak se nadechněte, vydechněte, dejte si třeba pauzu, pokud potřebujete, běžte se napít. A ještě než začnete dělat cokoliv jiného, sedněte si spolu. A prosím vás, zkuste najít 3 zajímavé věci na tom pornu, který jste tam viděli. 3 zajímavé věci a říct to neutrálním hlasem. Pokud možno pozitivní, jo? Pozitivní. Tak jedna pozitivní věc třeba může být, já to jsem opravdu ráda, že se na to díváš v tom pornu, že to nemusím dělat. Třeba, jo. Dobře, tak něco trošku jako méně trapného a vtipného, ale já nevím, jo, je to trochu o tom se poznávat, možná o sobě zjistit něco nového, možná proniknout, možná se vůbec jako poprvé v životě pustit do těch bublin, porno bublin, vyžaduje určitou míru odvahy. Vy zjistíte, že když vedle vás někdo sedí a dívá se na to s váma, tak se ze začátku vůbec nejste schopni jako vzrušit. Vůbec to není zrušující, je to strašně stresující. A my se potřebujeme naučit ten stres zvládat, získat dovednosti, které nám pomůžou vlastně se lépe vypořádávat s těma stresujícíma situacema v sexualitě. A tohle je zcela evidentně stresující situace. Jo? Takže tenhle ten krok, to společné povídání si, který je potom, by mělo být trošku ne hádka, ne kritika, ne brečení, ale spíš empatie, pohlazení, a otevření se trošku. Možná já jsem přines něco, co je pro mě velmi soukromý, já jsem přinesla něco, co považuji za velmi intimní a nabízím ti to ke sdílení, nabízím to k prozkoumání, ukazuju ti část sebe, kterou jsem ti nikdy neukázala. Tohleto cvičení má vlastně tenhle efekt, když ho uděláte dobře. Samozřejmě, že můžete potom pokračovat dál. Já jenom vlastně si vzpomínám, že Casanova, tuším, myslím, že to byl Casanova, řekl, nebo je mu přisuzován citát, který zní, láska je ze 3/4 neukojená zvědavost. A já si vlastně myslím, že bychom měli být zvědaví a prozkoumávat ty erotické světy druhých bytostí. A my, co děláme vlastně v dlouhodobých vztazích, je přesný opak. Takže tohle cvičení je vlastně taková výzva k tomu prozkoumávat erotické, utajené erotické světy toho druhého, tak jak jsme zvyklí se schovávat se svými sexuálními životy, tak je trošku otevřít. Pustit toho druhého na návštěvu
a on zase pustí trochu nás. Samozřejmě, že potom můžete pokračovat pokročilejší variantou toho, že se budete dívat, jak u toho porna ten druhý masturbuje a zase jenom se dívat. Jenom tu malou část, jenom se na to dívat. Vstřebávat vlastně to, jak vypadá ten druhý, když je vzrušený u toho sledování porna. Nebo pokud potřebuje ta partnerka to číst, tak můžete zkusit jí to číst a ona o tom může zkusit masturbovat. Nevím, my ženy potřebujeme víc času, ta čtyřminutovka nebude úplně optimální. Ale vlastně to můžete trošku spojit, jo, i to prozkoumávání potom té aktivní oblasti, ale já vřele doporučuji udělat nejdřív ten první krok. Jo? Fakt to doporučuji ze zkušenosti, mám k tomu důvody, je to důležitá část a je dobrý to dělat, i když děláte ty ostatní kroky, tak se čas od času vrátit k tomu, že se na nějaký porno podíváte a dovolíte si se v přítomnosti toho druhého vzrušit tím pornem. Dovolíte to si sami sobě, dovolíte nechat na sebe působit to porno a zároveň tam mít někoho jako spolu cestujícího v té vaší bublině, jo. Takže tohle to je jako strašně silná věc a může být hrozně spojující v těch vztazích. Tak samozřejmě, že cílem všech těch zmíněných aktivit je zase začít se společně nějak dotýkat, začít obnovovat intimní spojení, mít spolu víc společného sexu. Někdy se to podaří a někdy jeden z párů zjistí, že vlastně nechce mít vedle sebe člověka, který by měnil reálnou bytost za monitor s pornem. Prostě někdy to není úplně happy end, jo, to je realita. Já jenom chci říct, jo, pokud se potýkáte s pocity odporu, pokud máte pocity hnusu při tom, co partner sleduje, může vám ten rozhovor o tom, co na tom vlastně ten druhý vidí pozitivní, hodně pomoct. Může vám to pomoct ho pochopit, můžete pochopit, že třeba sleduje úplně jiný věci, třeba ho na tom zrušují úplně jiný věci, než vy myslíte. Tohle vyjasnění může být docela zásadní v některých vztazích. Může vám to pomoct přijmout některé aspekty jeho sexuality a zamyslet se nad tím, jak to začlenit do těch partnerských her. Třeba po malinkatých krůčcích zase, ne hned všechno, ale třeba jenom některé jemné aspekty třeba, nebo si dovolit jenom ty představy nějak sdílet. Můžete si dovolit prostě sdílet představy, to všechno může být jako součástí hry, která se odehrává jenom v hlavě. Bez dialogu se samozřejmě nic nedozvíte a nemůžete nic změnit. To je taky jako si dobrý uvědomit. No a teď je tady ta horší varianta. Pokud se vám hnusí vidět to druhého fakt fyzicky vzrušenýho, tak nemá smysl se snažit to přemáhat a ne, nějak jako to zkousnout. To je blbost. Jo? Tady prostě doporučuji si najít odborníka, který se zabývá řešením partnerských krizí a řešit prostě krizi, která v tom vztahu evidentně je. Jo, a není jenom na úrovni sexuality, je i jinde. Takže pocity odporu, pocity hnusu už můžou ukazovat na to, že je tam nějaký dlouhodobý neřešený trauma. Jo, taky zase o traumatu sexuálním najdete víc tady. V té knize je všechno. Jo. Já vám to vřele doporučuji, protože tam fakt všechno. Je tam i japonský porno. O tom jsme mluvili od dneska. Dobře, tak jo. V kapitole o studu najdete japonské porno. Tak. Dobře, takže něco veselějšího teď. Pojďme si říct, jaké typy, jaké věci a nějaké typy na to, co můžete dělat pro zpestření, když jste single nebo v páru, jo? A když to chcete nějak jako použít hravě, kreativně, protože to vlastně byl ten důvod, pro který jste si dneska naladili tady sledování nejvíc. Takže první varianta, co můžete dělat. Změňte žánr porna. Už mi to nemluví. Změňte žánr porna. Ono, jako porno je samo o sobě specifický filmový žánr. Už jenom proto, že u něj všichni masturbujeme. Jo, nikdo se na to nekoukáme jako na filmové dílo. Ale existuje řada třeba pornografie, právě já třeba zmiňuji často pornografie od Eriky Lust. Janíčka vám to tam možná napíše, erikalust.com. Stránky, píšete o tom v chatu, dobře, tak super, už jste chytří a ochytření, spousta z vás, Erika Lust, anebo Petra, joj, teď co zapomněla. A já si vzpomínám v okno. Nevadí, když tak to dáme potom třeba ještě do informací v chatu. Nevzpomenu si za živýho boha, kdybyste mě teďka rozkrájeli. Nebo se třeba můžete zkusit teda podívat na to Full HD porno. Existoval ještě jeden docela známý režisér porna,
zase takový hodně pomalejch pornosnímků, třeba i v kostýme, v oblecích. Kdo si vzpomenete, možná se na nás dívá Luděk, tak si vzpomene, jo, hlásím. Když tak se tam nainspirujte na tom chatu společně. Můžete prostě zkusit změnit ten druh toho žánru a třeba se i podívat na něco víc soft, jako Valmont, jo, jako, že to, já vím, že to není porno, ale je tam jako řada sexuálních scén, nebo nějaký jako film, který má sexuální Andrew tématiku. Blake. Andrew Blake, ok, Andrew Blake Blake se to píše, Andrew Blake, tak když se zkusíte, jako, no už je to staršího, podívat třeba na tyhle ty filmy, tak to je pomalý. Mě vlastně u Andrewových videí, a děkuju za připomínku, se líbilo, že tam je vlastně pro ženy spoustu prostoru, že to je tak pomalý, že si žena stihne u toho představovat spoustu dalších svých věcí. Jo, nám ten mozek běží na spoustu různých, jako na spoustě frekvencí, že v tom stavu flow se rozběhnou myšlenky na spoustu směrů a vlastně furt stíháte jako sledovat, co se tam děje, jo, že vlastně to není jako tak rychlý, že byste to nestihli, takže to mi přišlo dobrý. Další věc, co můžete udělat, natočte si domácí porno. Wow, super, tak k tomu vám taky pustím video za chvíličku. Může to být výzva pro páry samozřejmě. Můžete zjistit, že je to spousta legrace, že jo. Určitě zase existuje k tomu jako řada různých návodů a co a jak. A nepokoušejte se být dokonalý. Možná, že ta krása je v tom, že se nad pak spolu budete dívat, že vlastně to může být porno. Při jeho sledování se do těch bublin jako pustíte mnohem snadněji, jo. Bude pro vás mnohem snadnější se na to koukat, anebo možná mnohem těžší, nevím. Uvidíte. Jako takhle, vždycky existuje samozřejmě varianta, že to můžete smazat, jo, to je jako dohoda na začátku. Tak, já doufám, že se zase slyšíme, vidíme, jste si užili porno, že víte trošku, čemu se vyhnout při natáčení domácího videa. Já to projedu teďka teda rychleji možná. A ty typy další, takže jsme měli změnit žánr porna, natočte si domácí porno. Další věc, když jste sami, tak jasně, že si můžete taky natočit domácí porno, když jste sami, jo, nějaký hezký masturbační porno. Dám vám k tomu samozřejmě tady typy. Zkuste změnit pozici. Můžete samozřejmě si stoupnout, vystavit váš mozek trošku jiným tělesným podnětům. Dejte si třeba mobil nebo tablet nebo ten počítač, laptop na bar a stoupněte si a zkuste prostě se trošku jako hýbat. Jo, už to může být vlastně zajímavý pro váš mozek pro obnovu některých původně ztracených neuronálních spojení, že u toho nebudete jenom sedět a koukat. Trošku začnete i dýchat, i ta pánev se maličko jako oživí a najednou to přinese spoustu nových vzruchů, takže možná budete moct použít zase zpátky to soft porno, jednodušší podněty, protože to bude prostě trošku zajímavější pozice. Můžete zkusit společnou masturbaci, jo, další tip. Zkuste společnou masturbaci, to je teda, tady jsem k tomu teda nenašla žádnou jako vhodnou piktogram, asi úplně není k tomu žádný piktogram, lidi to normálně moc nedělají. A je to teda přijatelná změna stereotypu, když se jeden z vás dívá na porno, tak zkusit vlastně to milování, takže to každý z vás bude dělat trošku po svém. Je dobrý být v pozici, kde se můžete objímat, dotýkat, hladit. Teď jako si říkám, že vlastně spousta lidí mi na tohle říká, no ale proč bych to jako dělala, jako masturbovala s tím druhým, jo, na co ho tam mám, toho druhýho, na co jsem se vdávala, ženil. Když teda jako mám s tím druhým masturbovat. No, tohle je zase zajetí v tom pudovém pohledu na sexualitu, jo. Trošku se od toho zkuste osvobodit. Přeci jenom v podstatě tohle přesvědčení, že jako nemusíte masturbovat, když máte toho druhýho, vůbec nic nevypovídá o síle té aktivity, o možnostech prožitků, který vám ta společná masturbace může přinést. Takže zkuste, jo, společnou masturbaci, kdy opravdu oba dva si to jedete po svým, ale jste v oběti, případně se můžete na sebe dívat, máte nějaký oční kontakt, můžete to sdílet. A další finta, zkuste oddělit sledování od masturbování. Aha, to je teda docela jako výborný cvičení, jo. Takže to je jako hodně zajímavý, jo. Ten mozek je zvyklý, že sledujete a masturbujete. O tom jsme mluvili, že to je dva v jedno. Takže zkusíte chvíli sledovat, pauza, a chvíli masturbovat. A zase pauza, chvíli sledovat, nemasturbovat, hands off, jo.
a zase chvíli jako masturbovat. Ale prostě to střídat. Uvidíte, co to udělá. Jako on je to, já to řeknu teďka z prostý slovo, jo, nezlobte se na mě. Je to taková trošku samonasírací aktivita ze začátku, jo. Ale ono to donutí ten mozek zpracovávat ty podněty z toho porna trochu jinak a zase vás to bude učit něčemu jinému. Trochu líp používat fantazie, trochu víc jako být schopný přehazovat tu pozornost z pozornosti na video na pozornost na svoje tělo. Jo, víc ten směr té pozornosti umět přehodit, být v tom trošku flexibilnější. A i to se strašně hodí někdy. A hodí se to zejména, pokud máte partnera nebo partnerku, protože tam tohle to někdy děláte i při sexu. Třeba při 69 se tohle to hodí, jo? Pozornost na partnera, pozornost na sebe, pozornost na partnera, pozornost na sebe. Takže to vás může takovýhle cvičení naučit. Takže přerušované sledování a přerušované masturbování. Střídačka. No, teď teda mám ještě jeden takový hodně vypečený kousek, jo? Zkuste se při masturbaci usmívat. Někteří možná víte, že mám na TEDxu teda anglicky mluvenou řeč o potěšení při masturbaci a to, co tam řeším, je úsměv. My všichni máme pocit, že sex je veselá aktivita, ale málo kdo z nás se u toho dokáže opravdu upřímně usmívat, protože když se začnete usmívat, tak vlastně se začne zapojovat úplně jiný neuronální okruh, než je ten okruh toho vzrušení. A ono to v podstatě trošku to vzrušení snižuje a umožňuje nám se to uvolnit a jako přijmout v té další vlně mnohem víc vzrušení. Takže tak jako ty nádoby zvětšujeme na to vzrušení a tak, to už teda mluvím trošku ezoterně, ale zkuste si to prostě masturbovat a prostě se u toho jako usmívat, jo? Jestli to děláte, tak fajn, super, můžete se na ty kočky tam usmívat, začnete si možná volit trošku jiný témata v té pornografii, možná to vás to přivede k nějaký větší jako laskavosti, vřelosti a každopádně to zapíná oxytocinový systém, což je ten systém toho tulení, mazlení, objímání, laskavosti, takže i toto pojďme vnést do sledování porna spojeného s masturbací. Tak. Trénink výdrže, super, dobrý. Hele, a na to je ten úsměv taky super. Tak, zkuste se naučit jiný druh masturbace. Dobře, no, tak to už je taková poslední praktická rada. My všichni masturbujeme, nebo většina z nás masturbuje na jedno brdo. Nevím, kolik z vás tady, kdo nás sledujete, má víc než 3-4 druhy masturbace, který používá pravidelně. Takže jo, proto je to nuda, proto hledáme vlastně tu variabilitu v té pornografii, protože ji neumíme najít v té masturbaci. Ono je to tak, že ještě čím budete vyhledávat jako extrémnější podněty, tím více vám bude zmenšovat množství šedé kůry mozkové v jedné specifické části mozku, která právě dělá tu odměnu v tom mozku. To je paradox, co člověk by řekl, že čím víc je to bombardovaný, tím se to bude jako zvětšovat víc. A oni věci teď přišli na to, že, a teď nebudu machrovat, teda oni těch center odměny je tam víc a ono se to sčítá, jo, ten odměnový potenciál v tom mozku, taky o tom píšu tady v této knize, říkám, je tam všechno. V jednom z těch center právě ubývá výrazně šedá kůra mozková, když sledujete výraznější a výraznější sexuální podnět. Takže pojďme zkusit tu kreativitu hledat jinde, jo. Jestli chcete změnit masturbační styl, tak vřele doporučuji naše online kurzy. Jednak teda kurz, který se jmenuje Předčasná ejakulace a multičetný orgasmus a vás bude zajímat ta část, jak se postupuje k multičetnému orgasmu, prosím vás, jo. Tam je spousta technik a tréninku na to, jak změnit ten masturbační stereotyp, jak se od něj odpoutat, jak vlastně mít úplně jiné druhy, jiné typy prožitků díky tomu. A pro ženy tam máme kurz Tajemství ženského vzrušení. Je to online kurz, oba dva jsou to video online kurzy, na které se můžete dívat, jako není to jednou, můžete tam přistupovat, je to do konce života, pokud ty stránky budou fungovat, jo. Takže je to jako na vás stačí mít jenom připojení. My normálně tyhle ty kurzy zase máme v té nabídce, protože to jsou vlastně, my máme takovou jako dvě třídy těch kurzů, tak tohle je ta vyšší třída těch kurzů, které máme v té online škole u nás na SC Academy a normálně máme za 16,90 a teď teda v rámci tohoto vysílání bych vám ráda zase dala nějaký dárek a ten dárek je o tom, že my jsme to tady už dělali už minule, že ty kurzy jsou ne za babku, to mi přišlo takový blbý, tak za hubičku, jo. Za hubičku a když zadáte teda do pokladny při objednávání toho kurzu kód za hubičku 20, tak byste měli mít ten online pouze za 690. Takže tam sleva 1000 korun.
Doufám, že vás to bude motivovat k tomu trošičku změnit třeba masturbační stereotyp, anebo si vybrat jednu z těch aktivit, o kterých jsem tady mluvila, oddělit sledování od masturbování, zkusit se při masturbaci usmívat, změnit žánr porna, natočit si domácí porno, změnit pozici, zkusit společnou masturbaci. Něco z toho si prostě zkuste vybrat a dělat to příští 14 dní a změnit trochu svůj vlastní život erotický. No, už jste si asi možná všimli, že vyšla kniha. Já se tady odkloním, jo? Ano, vyšla kniha. Už tady neukazuju jenom prototyp, ale už skutečně posíláme. Takže očekávejte, pokud jste objednali si knížku u nás na internetu, očekávejte ji v následujících dnech, do konce týdne by vám měla doputovat, ale buďte bdělí. Česká pošta funguje, bohužel, no prostě Česká pošta funguje jako Česká pošta, tečka. V době koronaviru, ještě navíc, takže pozor. Jo. A kdo nemáte, tak si můžete objednat na intimníštěstí.cz nebo u nás na stránkách, to je vlastně podstránka našich stránek, to intimníštěstí.cz, to je přesměrování domény, jenom byste z toho nebyli vykulený, je to tak. A ještě teda mám jedno zásadní sdělení, prosím vás. Teď poslední dny zase jsme čekali, jestli bude prodlužování toho stavu, jaký tady máme teď a neumožňuje nám to učit kurzy. Takže jsme vymysleli úžasnou věc. Vymyslela jsem celodenní webinář. Ten bude probíhat 18.4. Je to webinář na téma tajemství vaginálních orgazmů. Jo. Úplná pecka. Já chci říct, že to vlastně odpovídá na spoustu dotazů, které teď zase dostáváme hromadně, že jo, přes naši poradnu na různý témata, ale ono se to vlastně jako v tom koncentruje v tomhletom tématu. Takže tajemství vaginálních orgazmů, celodenní webinář v sobotu 18.4. od 10 do 17 hodin. Budou to dvouhodinové bloky, tři dvouhodinové bloky, mezi tím bude pauza na oběd. Jo, a nějaký pauzy na čůrání, prosím vás, ano, budou. Jo. A bude trošičku víc o sexuální téma, takže je to pro diváky od 18 let. Jo. Tím, že si ten kurz u nás objednáte, tak souhlasíte a potvrzujete, že je vám 18 let. Jo. A probereme samozřejmě tohle téma od A až do Z, podíváme se na spoustu dalších věcí, které s tím souvisí, podíváme se na to, jak na to, podíváme se na to, co k tomu můžete používat, podíváme se, budeme i praktikovat odpoledne trochu, ale nebudete se zvlékat, nebojte se, jo, bude to všechno oblečený košer. Podíváme se i na pomůcky, které jo, které ne, jak s nima, který ten krok z toho, dostanete nějaké materiály k tomu, takové ty checklisty, abyste si mohli odškrtat, v jaké fázi jste, jaký je ten další váš krok. A já teda teďka můžu poslat odkaz na stránku, kde se můžete přihlásit na ten celodenní webinář tajemství vaginálních orgasmů. Teď je to za zase sníženou cenu Early Bird a není to nic jako dramatického. My se snažíme teďka vlastně podpořit lidi. Prostě se snažíme dělat něco pro vás. Zároveň se snažíme udržet trochu tu práci, kterou děláme, aby jsme mohli pokračovat úspěšně. Takže věříme, že my podpoříme vás, vy podpoříte nás a že si to užijete doma. Ať už na karanténě nebo ne, se svými protějšky nebo individuálně. Myslím si, že ten webinář rozhodně bude i pro ženy nebo pro muže samostatné, abyste věděli, jak se svým protějškem nebo sami se sebou, pokud nemáte partnera, zacházet trochu jinak, co můžete prozkoumávat ve svém erotickém životě. Tak, takže podívejte se, přesměrujte se. Já bych se teď podívala na otázky, jestli máme nějaké. Ještě bych zkusila zodpovědět jeden, dva, tři dotazy, protože jsem to slíbila. A zase jsem se v tom výkladu maličko rozesunula, takže budeme mít trochu další webinář, ale to doufám nevadí. Zkusíme ještě 10 minut si povídat na téma vašich dotazů. Jani, něco jsi mi tam vylosovala k tématice porna. Že jsi mi tady říkala nějaké věci. Tak ty tady spíš, že dotaz, jinak ostatní spíš mezi sebou komunikujou, kdy myslíš, že je dobré začít se sledováním porna. Tady Svatopluk k tomu říkal, že první porno časopis viděl ve třetí třídě a prostě ho baví sledování porna a užívá si to a má pocit, že je to právě proto, že začal jako hodně brzy. Jaký na to máš něco? Kdy začít se sledování porna. Hele, ale já si fakt myslím, že to není o tom sledování porna jako takovýho. Já si myslím, že je potřeba udržovat určitou jako pestrost těch podnětů, aby člověk takzvaně jako se neusušil ten svůj mozek jenom na tom sledování porna. Jo? Takže
Určitě třeba čas od času to prokládat masturbací úplně bezporná, jo, nebo jo, nějakýma změnama, o kterých jsme tady mluvili. Ježiš, kdy já jsem viděla svoje první porno? Se přiznám, jo. No já nevím, taky mi bylo asi 12 a 13, že jsme měli za knihama takový porno schovaný doma s nějakýma roztleskávačkama a ten pán tam byl strašně hnusný, který tam s nima něco dělal. On to byl doktor, jo, on to byl totiž doktor nějakého fotbalového družstva nebo co. A ty roztleskávačky k němu chodily a něco se tam jako dělo. A bylo to teda jako, valila jsem na to oči hrozně a bylo to teda divoký. Ale naštěstí já si totiž pamatuju, že já jsem asi začala o rok dřív, jsem našla doma Emanuelu, zabalenou v bílých nenápadných deskách a tu jsem teda jaksi zcizila v domácí knihovně a provází mě až do dneška. Já myslím, že řadu mých fantazí vlastně vytvořila Emanuela. Já jsem za to dneska vděčná, že jsem nezačala tím pornem, že jsem začala nějakou jemnější literaturou, že mám možná i takový spektrum trošku jinačí, jo, co se týče těch témat. Takže jako myslím si, že ta pestrost je hrozně důležitá, že určitě je dobrý, ale zase, jo. Třeba Erika Lust, která dělá porna, tak na TEDxu měla strašně krásnou řeč, možná najdete na TEDxu, TEDx, a takový ty povídání od strašně chytrých a slavných lidí někdy. O tom, jak vlastně nejde změnit to, že se lidi dívají na porno, aby se nedívali. Ale ona říká, my musíme změnit tu pornografii, aby víc vlastně těm lidem ukazovala, co je realita. Jo? Možná by víc se přiblížila tomu, co skutečně jako prožívají v těch životech. Tak to je její cesta. A moje cesta je, že musíme k tomu prostě dodat zároveň k té pornografii, musíme dodat adekvátní sexuální edukaci, praktických sexuálních dovedností, včetně komunikačních. A to je to, co se snažím dělat já, aby jsme se zároveň učili, co s tím sexem dělat, když se nedaří úplně na poprvé, aby jsme nemuseli utíkat k tomu pornu a hledat něm spásu a jediný uspokojení a aby jsme ještě jako za 10, 20, 30 let tady nějaká generace další, dvě další generace vůbec nějaký sex dělali. Aby to nebylo proti tomu pornu tak jako komplikovaný, že se na to vlastně vykašlou. Že žádný sex dělat nebudou, až budou jenom v pornu. S těma brýlema, že jo, ve virtuální realitě. S robotama. Nevím. Zdeněk se ptá, kdy mám o tomhle začít mluvit se svými syny a mám jim i něco pustit s patřičným komentářem? Kdy mám o tomhle začít mluvit se svými syny? Tyjo, tak to fakt jako chcete po mně něco, za co mě může někdo někde sepsout, jo? Já nevím, kolik je vašim synům, Zdeňku. Hele, já si pamatuju situaci, kdy jsem na rádiu, já jsem pracovala na rádiu 3 roky, 3,5 roku. Díl než 3 roky. Každý večer na frekvenci 1 jsme tam měli pořád, volali nám tam lidi různě, psali SMSky, když se styděli víc a já jsem to pak četla a pamatuju si, že mi napsala paní, že její dcera v 6 letech se dívala u kamarádky 7letý na babiččiným kompjutru, na porno, co s tím má dělat, jo. 9, 6, 6. No jasně. No tak já jako myslím si, že zdravý čas je, když, no v těch 9 už bych jako jim to nepouštěla, ale už bych se o tom pobavila, co to je a jaký jsou úskalí sledování těchto videí, že tam opravdu nejsou úplně jako, že takhle, mainstreamová pornografie, ta mainstreamová. Nebavíme se teď o těch videích, které dělá třeba Erika Lewis pro ženy, jo, ženský porno takzvaně, a takový ty jinačí styly, jo. Ale bavíme se o tom, že mainstreamová pornografie opravdu zobrazuje především mužský fantazie, sexuálně natáčený pro konzumenty muže. Jo? A ty mužský fantazie nejsou realita. A ještě navíc muži jsou jenom jedna část toho spektra. Takže vlastně je opravdu možná těm dětem dobrý od 10, od 11 let dál vysvětlovat, že pokud se s tím vůbec zjistit, jestli se s tím dostali do kontaktu, jo, oni se budou nablble chichotat, ten stud je samozřejmě přenášený mezigeneračně, nebo budou říkat, že to už jsme viděli, to známe, nebo je to vůbec nebude zajímat, tak jim to necpat. Pokud je to naopak zajímat bude, jestli jako budou chtít o tom mluvit, tak možná opravdu říct, hele, OK, v pohodě, je to jedna součást toho, jak se díváme vlastně na sexualitu, jak svět vlastně, jak média zobrazují sexualitu. Ale ta realita v té posteli je opravdu jiná. A říct, v čem je jiná. V tvarech, v chování, v potřebách hlavně těch partnerek. To je největší problém. Jo? V potřebách žen a dokonce i potřebách mužů. Jo? Ty muži a v tom, jak vlastně naše těla fungují a jak naše těla vypadají. Jo?
A to si myslím, že je opravdu dobrý těm dětem říct od malička, jim vysvětlovat, že dobře, pokud že pornografie je, OK, je tady, je to nějaký druh prostě zábavy a stimulace a stimulu, ale že zároveň to, co tam je, není to, s čím se potkají v posteli s partnerem, jestli budou chtít mít hezký vztah, láskyplný vztah, hezkou manželku, hodnou manželku, příjemnou manželku, tak se budou muset naučit s tou manželkou dělat pak něco jiného. Já teda reaguju na to, že tam byl syn, jo, 9, ale teď nevím, jestli to byly i dcery, tak možná jako... A i muži potřebují předehru, i muži potřebují pomalejší sex, i muži potřebují vlastně vnímat, že takhle velký penis, jaký je často v tom pornu, s tou ultra... A víte, co je docela zajímavé, že já se fakt potkávám s tím, že spousta mužů, ale jako ve věku třeba 24, 25, 30, 35 plus, my máme dokonce takovou kategorii pornopanic, jo? To jsou kluci, kteří se od mládí dívají na porno a vlastně v určitou chvíli prokaučují tu příležitost se seznámit. A pak teda vlastně horko těžko nacházejí sami sebe v tom, jak ten protějšek funguje v tom vztahu sexuálně. To je docela jako zajímavý. Ale já chci říct, že řada mužů má opravdu zkreslený představy o tom, že ten penis po ejakulaci zůstane stopořený. To je vymoženost pornografie, to je super. Ale je potřeba teda mládeži vysvětlit, že to jsou jako injekce, jo? Že to opravdu není jako běžný stav penisu. A spousta mladých lidí tím trpí. Jak to opravdu sleduju z té komunikace, kterou dlouhodobě pozoruju. Z různých poraden, chatů, dotazů, SMSek a všeho možného. Tohle je jedna z věcí, která je fakt úplně mimo. Jo? A spousta jich je mimo. Takže je potřeba to poopravit. Říct, hele, pojďme si o tom popovídat otevřeně, tam se objevují věci, které nejsou realita. Tohle. Nebo vám na to natačím na YouTube nějaký video a vy ho můžete těm dětem pouštět. Tak, žádný dotazy, nic. Vyčerpala jsem pole vašeho zájmu a otázek. Dobře. Tak já bych dneska ten seminář ukončila, webinář, protože máme o 10 minut víc, ale to nevadí. Jak jsem říkala, budete mít možnost se na celý záznam podívat ještě do zítřejší půlnoci, takže 24 hodin po vysílání plus nějaká ta hodina navíc. Chtěla jsem prostě jenom připomenout, abyste zkusili si vybrat nějakou jednu aktivitu a zkusit ji praktikovat příští týden a ten přes příští taky a sledovat, co vám to přinese ve vašich životech. Prostě sledovat to porno jinak třeba, začít ten mozek zase trénovat trochu jako na změnu, on bude flexibilnější, a nebo zkusit s partnery nějaké jiné sledování, porna, jiný žánr, jiné věci, jiné možnosti, jiné hry u toho, nebo zkusit masturbaci zapojit bez porna partnersky, může to být, společná masturbace může být jedna z nejlepších cest k silnému společnému orgazmu. Ale víte, že on ten společný orgasmus není taková meta, jak si všichni představují. Když jako máte orgasmus, tak si nevšímáte, jak je ten druhý krásný, když má orgasmus. Takže jo, není lepší si to dát jeden po druhém a podívat se, jak u toho ten druhý vypadá krásně. Takže sekvenční orgasmus, lepší než společný. Dobře, ukončila bych to dneska. Věřím, že máte nějakou inspiraci. Věřím, že vám to přineslo trochu aspoň pobavení a že něco vyzkoušíte. Budu se na vás příště zase těšit. Určitě se můžete podívat i na obsah toho celodenního webináře, co tam budeme probírat. Mrkněte na ten odkaz, co jsem vám posílala. A zase, když se s námi příště setkáte tady v našem webinářovém studiu, nějaký večer, kdy si budeme povídat o něčem dalším, tak se na vás budu těšit moc já, Jana, která se vám věnovala na chatu, velmi aktivně mává zdraví. Takže se mějte velice krásně. Dodržujte nošení roušek, prosím vás, jo. A ještě stále se nemůžeme sdružovat, takže vycházejte po dvou. A po dvou si to taky a ve dvou si to taky užívejte a když ne ve dvou, tak i samostatně a mějte se rádi. Naschledanou a hezký večer. Jo?